Vážení přátelé a příznivci moderní gymnastiky, dovolte mi, abych vás dnes ještě jednou přivítala na odpoledním závodu Pohár dobré vůle Goodwill Cup 2022. Ráda bych vás přivítala jménem pořádajícího oddílu SK Motorlet Praha. Letos máme již 30. jubilejní ročník tohoto tradičního pohárového závodu. Yeah.
Z papírnymi rytmami, gotami, na zachód niech to nie zagrają.